Krásný dobrý podvečer, dámy a pánové. Omlouvám se za drobné zpoždění, ale doprava v Praze byla tentokrát silnější než já, takže jsem těžko projížděl a nabral jsem asi 10 minut zpoždění. Moc se omlouvám a dnes to bude takové krátké, rychlé vysílání, co se týče aktuálních událostí a toho, co jsme měli v programu v minulých dnech. Opravdu je to teď extrémně, extrémně náročné, my běháme od čerta k ďáblu, ale myslím, že to nese svoje výsledky. Jinak vzadu vidíte to pivo fialový hnus, který jsem dostal od pana Mesarče a jsem za to rád, bylo to moc příjemné setkání s člověkem, který bojuje humorem a dneska mi psal zase nějakou zprávu, jaké má problémy, takže určitě se mu pokusím pomoci i po právní cestě. No, ale to, co je klíčové, my jsme včera projednávali tu petici na půdě poslanecké sněmovny. Já budu velmi rád, když se na ní podíváte. Samozřejmě Facebook se snažil blokovat seč mohl. Mnoho lidí mě psalo, že vlastně se nemůže podívat. Ještě jednou posílám odkaz. Snad by to všechno mělo fungovat. Rozhodně se prosím podívejte zejména na tu petici o energetice, protože tam padly naprosto neuvěřitelné argumenty ze strany ministerstva, zástupce ministerstva průmyslu a obchodu, které prostě svědčí o tom, jak neuvěřitelně uzavřené je to jejich myšlení, jak vlastně nedokáží vůbec se posunout do toho proobčanského a pronárodního přemýšlení, protože oni jsou stále v těch dogmatech, uzavření dogmatech Evropské unie, že jinak to nejde. Jedním z těch bodů bylo odstoupení od systému emisních povolenek. No a pan ředitel sekce nám tam řekl, že s tím souhlasí, že to je skutečně špatně, že ty povolenky jsou drahé, protože samozřejmě cenu té povolenky určuje zejména počet vydaných povolenek ze strany Evropské unie. To znamená, jinými slovy, Evropská unie tím, že snižuje počet povolenek, tak manipuluje tou cenou, zvyšuje cenu povolenky a tím pádem zvyšuje cenu elektřiny. Každému jednomu z vás, jenom tím, že jich vydává méně, než by měla. Ona v podstatě v době covidu řekla, že tím pádem, že je zastavená produkce, takže snižuje objem povolenek a od té doby, že potom zvýší po skončení toho covidu, nezvýšila. To znamená, že tam jsou lidé, kteří si nakoupili ty emisní povolenky třeba za 5, za 10 euro, teď je drží, no a samozřejmě jenom čekali na to, jak Evropská unie sníží počet vydaných povolenek, a na základě toho ta cena rapidně vzroste a oni teď v tuhle tu chvíli je prodávají a inkasují za to neuvěřitelné peníze. To jsou desítky, stovky milionů. A my všichni to platíme na našich fakturách. Jak říkal jeden můj kamarád, až půjdete příště volit k volbám, tak nevolte strany, nebo uvědomte si, že nevolíte strany, ale volíte si tu částku, kterou budete mít na faktuře. Tu si volíte, vy. Vy si zvolíte, jakou částku budete mít na faktuře za elektřinu. No a když jsem mu říkal v podstatě, že je to manipulativní jednání Evropské unie, která snižuje ty ceny emisních povolenek, snižuje počty emisních povolenek a tím zvyšuje jejich ceny, tak on mi říkal, že proti tomu, jak si vystoupili a že to otevřeli a že podpořilo Českou republiku jenom Polsko, Maďarsko a Slovensko. No podej by ne, protože to jsou v podstatě jediné země, které ty povolenky platí. To znamená, celý ten systém je nastaven tak, že vytahuje peníze z kapes nás, žijících tady ve střední Evropě, za to, že vyrábíme elektřinu, kterou oni tam spotřebovávají. Tak my tady platíme ty nesmyslné emisní povolenky a my tady v podstatě přispíváme na to, že ty peníze odcházejí na západ, protože největším vlastníkem emisních povolenek jsou americké a německé penzijní fondy. Je to jeden velký podvod. A v podstatě ten zástupce ministerstva tam řekne, nás podpořili jenom Maďarsko, Polsko a Slovensko. Co čeká, že se to změní? Že se Němci řeknou, tak už nám to neplaťte, my jdeme s váma, my ty vaše peníze nechceme? Ne, dámy a pánové, jediná cesta je z téhle falešné hry vystoupit, odejít z ní a říct jasně, my žádné emisní povolenky neplatíme a platit nebudeme. To je jediná cesta, kterou v případě, že budeme ve vládě, tak zcela jistě zrealizujeme. Protože já se odmítám účastnit tohoto podvodu. Je to jen mechanismus, nemá vůbec nic společného s ochranou životního prostředí. Vůbec nic. Je to mechanismus,
jak přesunul peníze z kapes občanů České republiky, Polska, Slovenska, Maďarska, Bulharska a dát ty peníze na západ. V roce 2030 už budou jenom 3 státy, které budou platit emisní povolenky. Jenom 3 státy. Polsko, Bulharsko a samozřejmě Česká republika. A my tohle sami prostě si necháváme na sebe uši. Já to opravdu nechápu a myslím, že je to až cestné. A to, že jsme se bavili o tom, že Francie vykoupila Electricité de France a někdo na mě tady tvrdí, že vykoupit ČES nejde, jde. Dokonce to bylo u francouzského odvolacího soudu, ten soud to naprosto potvrdil. Takže pokud budete mít chuť a čas, prosím, mrkněte na ten záznam z projednání té petice. Myslím, že tam padlo spousta zajímavých věcí, které vás určitě budou, které vás možná i obohatí v mnoha ohledech, protože jsou to možná i věci, které nevíte a neznáte, protože prostě vám je nikde v mainstreamu neřeknou. A politici pětikoalice už zcela jistě ne. No a jak jsme skončili, tak jsem sedl do auta, skočil jsem do něj a jel jsem do Bratislavy. No a ve 8:45 už jsem seděl v Bratislavě na schůzce s panem doktorem Petrem Kotlárem, což je poslanec zvolený za SNS. On je, pokud ho neznáte, tak on vlastně vysílal úplně v unikátním projektu Slovan TV, kde si vydobil neuvěřitelnou sledovanost společně se svými kolegy. No a šel na kandidátku SNS pana Danka, nechal se napsat na 130. pozici a lidé ho vykroužkovali. Takže ze 130. pozice se dostal do poslanecké sněmovny a je to člověk, se kterým jsme si, myslím, obrovsky lidsky sedli. Bylo to velmi příjemné povídání celý večer a mně se obrovsky líbí jeho entuziasmus, se kterým prostě do té politiky vletěl, protože on to není samozřejmě klasický politik, je to člověk, který se snaží něco změnit, tak jako se o to snažíme my v PRO. A de facto tam zaznamenává obrovské úspěchy a já mu v tom jen a jen držím palce. Je to bývalý sjezdař, je to lékař současně, no a to, co je hlavní, tak on v podstatě by měl být v nejbližší době jmenován předsedou vyšetřovací komise COVID managementu. To znamená, že Slovensko oficiálně zřizuje komisi, která bude vyšetřovat všechny ty nepravosti, které se děly v době covidu. A to nejenom ty ekonomické. Já jsem tam říkal, tak to bude krása, až budete vyšetřovat, za co se nakupovaly roušky, respirátory, testy, vakcíny, jakým způsobem se tam obohacovali lidi o 100 miliony a o miliardy. To bude paráda. A on říkal, to jo, ale mně jde i o to, abychom zjistili, co bylo v těch hlavičkách. My to budeme zcela jednoznačně a jasně vyšetřovat, my budeme se pouštět do těch, jaksi i oblastí zdravotních, do analýzy všech těch vzorků, všeho toho, co to způsobilo, jaké to má nežádoucí vedlejší účinky a tak dále a tak dále. A my jsme se dohodli, že budeme na tom velmi úzce spolupracovat, já jsem za to moc rád a tímto prostřednictvím ještě jednou děkuji za přizvání k té práci, protože samozřejmě my bychom chtěli všechny ty poznatky využít i tady v České republice a pevně věřím, že se toho vyšetřování dočkáme i tady. Je to zcela jednoznačně prvek programu, ze kterého nehodláme ustoupit za žádnou cenu, protože ti lidé, kteří tady bohatli jak hyeny na lidském neštěstí, prostě jednou musí nést odpovědnost za to, co se tady dělo. A já jsem velmi rád, že Slovensko k tomu kroku sáhlo. Mimochodem, Slovensko ústy Roberta Fica odmítlo pandemickou úmluvu WHO, zcela jednoznačně se postavilo proti té novelizaci IHR. Tam opravdu se ty věci začínají hýbat správným směrem a já jsem za to neskutečně rád. A velmi se těším na tu spolupráci, protože říkám, sedli jsme si i lidsky a já mám z toho obrovskou radost. Volala nám tam i paní ministryně kultury, která je mojí velkou favoritkou, paní Martina Šimkovičová, protože ona udělala teď nádhernou záležitost. Zase pokud ji neznáte, ona byla prohlašována všemi těmi mainstreamovými médii za tu největší dezinformátorku na Slovensku. To ona byla označována, oblepována, že je ta dezinformátorka, která šíří nepravdy a podobné nesmysly, které na ní se snažili nalepit. No a ona je dneska ministryní kultury. Všechny ty televize, všechno prostě patří pod ní. To je nádherná záležitost.
že je to v jejím rezortu. No a ona má teď prostě krásnou příležitost ukázat jim, jak se ta kultura dá dělat. A jeden z těch jejich prvních kroků, kdy v podstatě peníze, které měly být vynaloženy na ten takzvaný boj s dezinformacemi, tak jak u nás pan Rakušan bojuje přes ten tým KRIT, ten tým udavačů a totálních bláznů, tak bojuje v podstatě s těmi takzvanými dezinformacemi, přitom samozřejmě všichni víme, že největším šiřitelem dezinformací u nás je vláda a mainstreamová média, tak v podstatě ona ty peníze vzala a dala je na opravu Slovenské národní filharmonie, na opravu střechy budovy Slovenské národní filharmonie. Myslím, že to je tak krásný políček, tak dokonalá věc, že namísto toho hloupého, neustále vymyšleného boje s dezinformacemi, což je totální nesmysl, který prostě je novinkou a samozřejmě na tom zase spousta lidí vydělává mnoho a mnoho peněz, tak ona ty peníze vzala a nechala za to opravit střechu Národní filharmonie. Tak přesně tohle chceme, dámy a pánové, dělat i my. To Slovensko nám ukazuje cestu, jak se zbavit všech těch šílenců, mravokárců a všech těch pokrytců, farizejů, kteří tady neustále s někým bojují, neustále vymýšlí nějaké skryté nepřátelé a agenty Ruské federace a podobně a vrátili prostě do té politiky zdravý rozum, protože peníze na opravu střechy Národní filharmonie jsou využity stokrát lépe než na nějaký boj s dezinformacemi. Takže velká paráda, máme domluveno i setkání s paní ministryní, já se na to velmi těším, opravdu ji velmi rád osobně poznám. No a s panem doktorem Kotlárem budeme ve velmi úzkém kontaktu a budeme vyšetřovat všechny ty věci. Já vám samozřejmě budu zprostředkovávat veškeré ty informace. Budu moc rád, když budete tohle video sdílet, protože jim se ten domeček z karet začíná hroutit. V Rumunsku požádali vyšetřovatelé o zbavení imunity bývalého premiéra Floriana Situ. V Americe, to už se má zinformoval Ken Paxton, generální prokurátor státu Texas, podal žalobu na společnost Pfizer Incorporated. A už to začíná padat. A je velmi dobře, že Slovensko se do toho pustilo a já mám obrovskou radost, že budu u toho a že budu mít příležitost vám dávat ty informace z první ruky. To, co budeme zjišťovat, tak to samozřejmě vy se dozvíte a my budeme velmi, velmi intenzivně pracovat na tom, abychom tenhle monstrózní podvod odhalili a aby ze Slovenska to potom přešlo i k nám, protože samozřejmě spousta těch informací bude využitelná i pro naši Českou republiku. A velmi se těším až ty lahvičky, protože samozřejmě tady nám je nikdo nedá. Pokud někdo vždycky zkoumal ty lahvičky, tak se k ním musel dostat nějakým pokoutným způsobem. Ale tam na Slovensku teď se půjde po šaržích, po všem možném a budou se velmi dobře a podrobně zkoumat. A já jsem za to strašně moc rád a budu vás o tom opravdu jaksi informovat z první ruky. Takže ještě jednou moc za to děkuju. A to, co jsem chtěl říct, dámy a pánové, krásnou věc, a to je zase ukázka toho, kam bychom měli jít, jakým směrem. Včera Slovenská národní rada se rozhodla zabývat jedním takovým skandálem předsedy strany SAS Richarda Sulíka, který vedl slovenskou delegaci na Expo v Dubaji a uniklo video, kde se postavil tam a říká, dneska je naším úkolem vypít celý bar. Všem těm lidem, kteří tam jsou, tak v podstatě říká, pojďme pít, pojďme hodovat a Slovensko to celé platí. Vlastně celé to platí slovenští daňoví poplatníci a vy si tady hodujte. Papalářství toho nejtěžšího možného kalibru. No a včera si Slovenská národní rada zasedla a řekla, takhle si odhlasovala, ping, pan Sulík ze svého bude muset uhradit nedostatečně vyúčtované náklady ve výši 634 500 euro. To je, dámy a pánové, přes 15 milionů korun. 634 500 euro. Pan Sulík z vlastní kapsy. On z vlastní kapsy. Tady je ta hmotná odpovědnost politiku. Tady to máte v té nejkrásnější, nejčistší možné podobě. Prostě choval se jak papaláš, tak si parlament zasedl, šup jedno hlasování a máme to tam 15 milionů korun z vlastní kapsy. A já, dámy a pánové, přesně tohle chci udělat u nás. Protože to papalářství, kdy si paní Pekarová nechá nosit obědy na stříbrném podnose, kdy si tam dělá účty za proseko za stovky a stovky tisíc korun,
Tak tohle je cesta. Pokud my budeme v poslanecké sněmovně, tak budeme přesně tato iniciování, přesně tato hlasování iniciovat. My přesně chceme dělat to, aby politici si zvykli platit svoje účty. Já odmítám to, aby se politici chovali jak ti nejpovýšenější papaláši na celém světě. Oni vědí, že to platí daňoví poplatníci. Z mé kapsy to nejde, takže hodujeme, pijeme. Nikdy bych se tímhletím způsobem nechoval. Nikdy, dámy a pánové. Já myslím, že to je úplně ukázka toho, jaký lidé to ve skutečnosti jsou, jak jsou vnitřně zkažení, jak tam jdou jenom proto, aby si mohli hrát na paši, kteří prostě mají všeho dost, protože všechno jim platí daňoví poplatníci. A teď a tady vám říkám a dávám vám na to své slovo. A proto chci, abyste tohle video sdíleli. Abyste ho dostali mezi co největší počet uživatelů a občanů v České republice, protože já vám teď tady dávám své slovo, že my to uděláme taky. My jim přesně vystavíme účty, zjistíme všechny tyhle ty jejich párty a opulentní večírky, které si tam pořádali a normálně to necháme zaplatit z vlastní kapsy. Tak, jako to udělala ta Slovenská národní rada. Jedno hlasování. Takhle. A bylo to. 15 milionů korun platí pan Sulík z vlastní kapsy do slovenského rozpočtu. Zpátky. Protože je to jasná odpovědnost, hmotná odpovědnost za to jeho rozhazování, za to jeho papalářství. Pojďme, dámy a pánové, tohle vrátit také do České republiky. Já o to velmi stojím. Chtěl bych, aby politika byla znovu vnímána v podstatě jako řemeslo, jako služba státu a nikoliv jako vrchnost, jako novodobá šlechta. Prostě ti lidé to budou muset zaplatit. Pojďme to udělat také. Nebrání nám v tom vůbec nic, je to jenom na vás. Pokud nám dáte tu příležitost, my jim ty účty vystavíme úplně stejně. Ještě jednou, nahrajte si to, schovejte si to, dávám vám na to své slovo. Přesně takové hlasování budeme dělat. Jakmile zjistíme, že si někdo hrál na nějakého barona nebo baronku, dělali se velké party, proseko a šampaňské teklo proudem, tak vám garantuju, že ti lidé to zaplatí ze svého, tak jako pan Sulík. Tohle je, dámy a pánové, ta hmotná odpovědnost politiků, kterou my budeme vyžadovat a budeme uplatňovat, protože politik by se měl chovat střídně, politik by měl jít příkladem lidem ve své zemi, měl by být skutečným státníkem, který nevyužívá svoji funkci proto, aby si pořádal takovéhle monstrózní párty a aby se choval jako novodobý car. Nic takového my nechceme a znovu říkám, pokud budeme jednou v poslanské sněmovně nebo ve vládě, tak uvidíte ten obrovský rozdíl, protože já skutečně nepotřebuju se tady ze sebe dělat hogofogo a dělat si dlouhé nějaké krásné večírky za vaše peníze. To tedy opravdu ne, ani náhodou. Pojďme to udělat taky. Vždyť ty Slováci nám to ukázali. Pojďme to udělat stejně. Podívejte se, kolik útoků bylo na Fica, podívejte se, kolik lidí mu obvinili 2 měsíce před volbami a tak dále a tak dále, ale ta koalice složená ze Smeru, Hlasu a SNS prostě začala ty svoje sliby plnit. Jak paní ministryně kultury, tak prostě všichni kolem ní, samozřejmě Robert Fico a všichni prostě jedou bez skrupulí a plní to, co řekli. My to splníme taky. Pojďme, dámy a pánové, na to, protože už je čas, aby si naši politici začali zvykat na to, že tam nejsou našimi vládci neomezenými tady nějakými šlechtici, ale že to jsou lidé, kteří mají sloužit téhle zemi, sloužit svým lidem a mají se chovat střídně a nikoliv jako novodobá šlechta. My vůči ním ty účty složíme. Máte moje slovo. Jak v covidu, tak z hlediska těchto nákladů, kdy si oni pořádají tyhle divoké večírky a šampaňské a všechno tam teče proudem za vaše peníze. Nic takového už nebude pokračovat. Moc vám děkuji za pozornost, běžím na další schůzku, pracuju, jak jenom to jde. Připravujeme spoustu novinek, které vám budeme ohlašovat. Doufám, že vás nesebral čert, že se pořád na mě můžete ještě dívat a nejste už někde v pytli a nebo v pekle. A přeju vám samozřejmě krásný advent, příjemné prožití svátku adventních a pojďme prosím společně vrátit slušnost, pokoru a úctu politice v České republice. Je to náš velký záměr, velký cíl. Děkuji vám moc krát za pozornost. Ještě jednou krásný advent. Užívejte si prosince a mějte se moc hezky. Ať je naše vlast, ať je naše milovaná Česká republika. Hezký večer.